Ahoj, jmenuji se Linda Záděrová, zdravím všechny hráče a fanoušky stolního tenisu. Vítám vás u jednoho z dílů domácí kondiční přípravy. Dnes jsem si pro vás připravila krátký kruhový trénink. Budeme cvičit 20 vteřin a 20 vteřin bude pauza. Celé to provedeme 3x až 5x. Tak doufám, že se vám bude líbit a jdeme na to.